I v letošním roce pokračuje revitalizace biologického rybníka u Horních Počernic. Pracovníkům se zatím podařilo odtěžit 15,5 tisíce metrů krychlových usazeného sedimentu, který byl následně využit pro stavbu protihlukového valu. Teďka se dokončuje v podstatě výpustné zařízení. Je to vlastně betonový požerák, který se obloží přírodním kamenivem. Dále jsme vlastně dokončili terénní úpravy na hrázi. Přijde už na pořadí jenom osít a vytvořit pro rybáře vlastně loviště a kádiště u výpustného zařízení. V současné době se dokončuje rozsáhlá rekonstrukce svéprávnického potoka, který je na vodní nádrž napojen. Vzniknou tak meandry a menší vodní plochy, které jsou důležité pro život obojživelníků, vodních ptáků a savců. Už je téměř dokončená, zbývají tam taky pouze terénní úpravy a osetí. Se starého vlastně koryta se vytahaly betonové opevnění a vlastně tok jsme nechali zmeandrovat, protože dřív se ty koryta napřimovaly a voda vlastně rychle odtékala z krajiny, takže vlastně teď se spíš zase vrací přírodě blízké podobě a vytvořily se vlastně tam i tůně. Veškeré práce na vodní nádrži by měly být dokončeny do konce dubna tohoto roku. Poté bude rybník napuštěn vodou a předán do správy rybářům. Tento rybník vlastně bude sloužit v prvé řadě pro chov ryb a dále bude tvořit jako krajinný prvek vlastně v přírodě tady a bude sloužit vlastně k rekreaci obyvatel. Kvalita vody nádrže by měla být na velmi dobré úrovni. Během léta tak mohou Pražané využít rybník nejen k odpočinku, ale i ke koupání. David Vilček, Televize Praha.